Jak by si řekl, s čem jsi jako jedinečný? Ty, jako Marek Prcha. Jsi jako jedinečný mezi všema, nebo? No, ne, já myslím jenom tu konkurenci. Jo, tu konkurenci, jo. Konkurenci, jo. To znamená, tady je pár lidí, že jo, který se možná s tebou srovnávají, že jo. No já jsem hlavně jedinečný tím, že jsem si dal do toho LinkedInu to, že jsem idea maker. Mm-hmm. To je jako, tak vnímám tu svou jedinečnost a vlastně tím, že jsem si to tam dal, tak jsem to o sobě začal tvrdit. A když jsem to začal o sobě tvrdit, tak jsem si tím stával. Aha. Věřil jsem tomu, jak já, tak i ostatní. Aha. Před do té doby byl idea maker někdo, já jsem viděl, jsem si projel LinkedIn a tam byli, když jsem tam přemýšlel, co si tam napíšu do toho podtitulku, tak jsem si projel spoustu profilů a některý tam měli geniální. Třeba Tomáš Baldýnský Genius for Hire, jo. To je nejvíc. To je jako absolutně nejvíc, co kdo má, jako. No a já jsem přemýšlel, že já jsem chtěl být trošku jako ten Baldýnský. A pak jsem si tam dal, že idea maker, nevím proč. Jo, už vím, protože už mě vadili, jakože creative director, jako, už to tam měl každý jako Jouda z Jihlavy, jo, co měl jako malý studio, tak creative director and idea maker. No a já jsem jako se rozhodl, že omezím všechny ostatní ty fazety, ty pozice, nebo ty profese, že omezím v jednu chvíli a že budu tvrdit tu jednu věc. Protože jsem si říkal, že jsem schopný možná to předvíst jako v reálném čase na nějaký zadání, jsem schopný to dát. Na rozdíl od jiných věcí. Jo. Taky když jsem předtím kreslil obrázky, tak ten obrázek jako nenakreslíš jako z voleje. Jasně. Ale ten nápad můžu dát z voleje. Vlastně, jo. Na základě toho, že už mám nějaký trénink v tom, že vím, kam sahat, nebo tak to jsem schopný dát hned. No tak jsem se rozhodl, že teda tohle, no a pak se stalo víc věcí, za prvý teda si lidi začali dávat idea maker do toho, ale oni si začali dávat, oni to nepochopili. Oni začali dávat idea maker and creative director, nebo něco, jo. Že vlastně to kombinovali. Jo. Tak to je první věc, že když to budete tvrdit, tak se tím začnete stávat, takže to doporučuji si najít přesně takovouhle tu taglineu, kterou si dáte třeba i na vizitku a pak jako to začne makat. No a pak byla druhá věc, ještě to jsem udělal, že na tom LinkedInu tam vám můžou lidi dát různý, jako co umíte, že vám dávají ty skills, jakože něco. No a většina lidí tam má třeba 15 skills, s tím, že některý umějí jenom jeden člověk to potvrdí, další třeba 5 a ten hlavní skill mají třeba 15. No já jsem se rozhodl všechny skilly vymazat až asi na 3. Tam, kde jsem napřed jsem nabral to hodnocení a pak jsem se rozhodl ten zbytek vymazat, že tam mám jako 3 nebo 4. Že jsem se jako rozhodl, že budu tvrdit, že se zaměřuju právě na tady tu věc, protože vlastně na tom trhu moc lidí to nedělá a nikdo nemá takový profil jako já. Že jsem se rozhodl, že právě že to budu přes ten profil v podstatě, no. Že ten profil mě vlastně, tím, co jsem tam jako naťukal, tak jsem začal tvrdit a pak ty lidi začali říkat, jako to jako jo, jako no, takže mu začali věřit, no, i já teda. Super.